čau, ten lidi, tady Fila a tady Davča, jo? Dáme další ochutnávku, ale ne žádné normální sladkosti, jo? Ale nejkyselější, co tady najdeme. Těšíš se, Davide? Těšíš se? Říkám, že se těším. A ty? Jo, taky se těším. Jako první sladkost tu máme Big Papa, jo? Okurka, největší okurka tady v Česku, jo? Bohužel to v krámě tady ještě neprodáváme, koupil jsem to jinde, jo? Ale kdybyste měli zájem, tak to koupím, jestli nám to bude chutnat. Že jo, Davide? Vypadá to lahodně, viď? The fuck? Tohle není sladkost, ale... A prosím tě, je to sladkost, jo? Našel jsem to v sekci sladkosti. Ty si to dáš. Ty si to dáš. Ty si to dáš. Máme. Tak jo, tak si zahrajeme o to, kdo si dá okurku do huby, jo? A to bude určitě tady pán. To budeš ty. V dnešním videjku si zahrajeme Matchmaster, což je sponzorem dnešního videjka. Díky, jo. Použijte můj QR kód tady, co vám dám, anebo tady dole v popisku videjka. Stáhněte si to, jo. A výhoda je, pokud použijete QR kód, anebo link v popisku videjka, tak dostanete balíček, kde jsou prostě schopnosti, boostry, jo. Tyhle hře jsou tyhle schopnosti mega důležité. Dostanete outfity, dostanete stickery a coiny. Co je super na téhle hře, můžete si založit prostě privátní event, kde si zahrajete prostě s kámošem, s nějakou šťávičkou, anebo v mém případě je to tady se s mým soupeřem. Já to vyhraju, ty ne, nevím. Tak jsem na řadě já. Můj úkol je sbírat modré hvězdičky, abych zaktivoval booster, ale nevidím žádné modré hvězdičky. Tak já to trochu prohodím, dám tohle. Extra move, baby. No, tak si na řadě ty. Každý máme dva pokusy, ale já jsem dostal extra move. Extra move jsem dostal. Taky jo. Použiju kladívko. Bouchnu tohle, co se stane? Nic se nestalo. Stalo se. Dostal jsem hvězdičky, tak tady. Tady další hvězdičky, aktivuj. Jde, prohraj to. Já vím, že já jsem noob, jako, ale prosím, Davido, aspoň řekni, že ty raketky na Davida. Let's go. Extra move, jo. Extra move. Tady extra move další. Ježiš, já ho zabiju. A tady, jo. Ježiš, další extra move. Davide, přestaň to tryhardit. A tady. Vypni to hru, aby jsi zdal. Zdej se. Neznám. 98 a 62, to stále otočím. Ne, otočím, protože už to bylo final round. Tak jelikož jsem prohrál, tak si budu muset dát tuhle okurku. Viděl jsi někdy takhle velkou okurku? Ne. Nemáš na to chuť, i když jsi vyhrál? The fuck? No. Užij si. Děkuju, já si ji užiju. Kavec. Ty vole, to smrdí jako ho. Čuchni si. Kávo, ty. Okurka. Oh my god, bro. Mě to káplo do huby. Chtěl jsem udělat miniaturu, ale... Kávo, to fakt smrdí. Na, vypij to. Ne. Ty píč, to smrdí. Já nevím, jak vám to popsat. Jo, jako spálená guma a pak do toho nalili savo. Jak to může někdo žrát? Jsou kyselý jak hovno, kyselý a nechutný přitom. Musím prohrát, takže to musím spouknout. Kamu, to je mega kyselý, jako v životě jsem neměl takhle kyselou okurku a nechutnou, jo. Víte což, byla by škoda jí vyhodit, tak dáme jí sem, jo, protože mi stála asi 60 korun. A prodáme to dál. Ne, kecam lidi. Tohle asi nežerte, nikde to nekupujte. Jako věřím, že nic hroznějšího než ta okurka není, jo. Takže se ničeho už nebojím. A tak jsem tady našel tohle bráško. Vypadá to mega strašidelně. Jmenuje se to Sour Madness, jo. Týpek se to dá a z něj se stal, toho nevím. Ghost Rider, jo. Vylezl z musto i mozek. Já v hlavě nic nemám, tak dobrý. Jako první si dám tady z příchodí Cherry Neon. Znamená to kozičky. Daddy, chill. Co mě to hitlo? Ty vado, mě to hitlo. Ty vado. Taky celý, taky celý. Ale je to v pohodě. Počkat. Už to není kyselý. Teď to chutná jak třešťaní prostě najednou. Ze začátku prostě chutná úplně kyselé bomby, jo. Jako citronka, jo, ještě horší. A pak najednou je to sladké. Je to mega dobrý teď. Šílený. Tak jo, a teď ochutná Davča. Tak uvidíme jeho názor na tyhle bonbony, jo. Co jsi vybral za příchuť? Jablko, ale nejde mi to nějak otevřít. David je tak silnej, že neotevře ani bonbonek, jo? No, ale to nejde. Jo. Silax for Kings. Tyjo, co si o tom myslíš, Davide? Pak kyselý. Padáš dost, ty vodo, mimo. Jseš v pořádku?
Ale začíná to už být sladký, co? Kolik bys tomu dal bodu? 7,5, to je fakt dobrý, jo. Kupujte, jo. Banger, zatím dobrý. Tak si dáme challenge, jo, dáme si to a nesmíme se tvářit, jako by to byl keselý. Musíme se tvářit, jako že to nic není, chápeš ten challenge, ne? Chápu. Já neumím moc mluvit, ale se chápeme. Kdo prohraje, tak prostě dneska bude pracovat, jo. Jdeme večerce celý den, bude makat jako kůň, jo. Loser. Uj. No tak teď tady máme nějakou krabičku, jo. Osmě nevím, co v tom je, ale jdeme to s Filipem zjistit. Brain Blaster. Mám to rozbal, Davide. No, dobrý. Něco ti spadlo, Davide. Zase bonbony, jo? Jo. Co to máš za příchuť? Mám nějak... Watermelon. Watermelon? Mluvil jsi jak nějaký Central David. Watermelon? Melony, jo? Jo. To si rád dávám, melony. Já taky. Čemu se sněš, ty ani nerozumíš, co říká. To je tady nějaká pilulka. Pilulka. A tentokrát je nějaká bílá. Vypadá to nebezpečně. Rozmysli si to. Oh, pozdě. Šíš. Tak co? Hituje to? Hituje? Jo. David, ty vodo. Už. Nevypadá na to, že by se mu chtělo dvakrát mluvit. Je kyselý, jak tam podstatě, ale už je to sladký zase. Na záchodě to bude kyselý, to. Aha, to je další level, to je až pětkový. To trhá orgány, lepší než tam ty bonbony. Spálilo ti taky dáseň. Ani ne. Citronka je nic oproti tomuhle, jo. A přitom tohle vypadá tak family friendly, podívejte se. 3 plus si děláte srandu, tohle tak minimálně 18 plus. Dáte tohle 3letému děcku, tak nevím, jestli to přežije, jo. Zkusíme to, Davide. Dáme to nějakému 3letému děcku. Jo. Koukej, chlapečku, 3 plus. Na. Get some help. Další den, dámy pánové, a další kyselosti na nás čekají, jo. Včera prostě jsme si dali ty bonbonky a... Ale dneska je další den a video ještě neskončilo, že jo, takže vidíte Savo a tady jsem našel nějaký opalovací krém mezi drogérie, jo, tak si to ochutnáme, protože je tam napsáno extrémně kyselý, jo. Opalovací krém prostě, jak můžete vidět, tak jsem černý jak nevím co, ale nevadí, já tak vypiju opalovací krém, ze mě se stane Evropa, jo. Říkají Filip Dong, Ding Dong, jo. Filip Deng. Ale ne, to se ze mě stane novotný Filip, jo. Trošičku to hitlo, jo, ale píše takový sladší než kyselý, jo. Za 20 korun asi dobře. Nevím, s čemu bych to porovnal. Znáte ty Finny Rose? To rozmyčete na sračky a pak to vypijete, tak asi to bude chodat úplně stejně. Hned do to jede. Žádný komentář. Čas jsou prostě peníze, že jo, Davide? Tak co? Jo, je to celkem dobrý. Chytáme to jako takový pendrek, který mám. Dal bych tomu takový 5 z 10. 5 z 10, tak David je velice štědrý, abych tomu dal 2,5 z 10. Žere dál. Asi má hlad David dneska. Dneska jsem mu nedal nažrat, takže to je tvůj oběd, Davide. Dobrou chuť. Děkuju. Pohodě. Jelikož jsem neměl oběd, jo, tak si dáme něco, co bude připomínat jako oběd. Víte co, když není rýže, tak si musíte sebrat tady nějakou sladkost. Na sílu, víš co, a jedeš bomby prostě. Tu jsem našel Bebeto Sour Sticks. Vypadá to jako špagety, jo, tak uvidíme, jak to bude chutnat. Špagetka, bráško. Tady je napsáno. Kyselý, a mně to nepřijde, že to kyselý. Chutná to trošku jako guma. Nani! Sorry, někomu to může chutnat. Guma. Dejte si gumu. David neměl obě, takže má stále hlad, jo. Tak co, jak to chutná, Davide? To je sladký, veď? Ale to hodně sladký. Taková guma. Jak to víme, že to chutná jako guma? Ty jsi taky žvejkal ve škole, když jsi měl hlad gumu. Jo. Měli by se přijít nakupovat. Nemáme jako na rýži ani. Žereme. Filipe, dělej! To já už dělej. Nechci, já už nechci. Pro content. Pro dělej. Content? Tak pro content všechno. Jako další tu máme od Filipa z večerky. Žádná reklama. Prostě je nějaký no-name týpek, co to vymyslel, co nemá ani zub, jo, tady. Jak můžete slyšet, tak tam je nějaký prostě prášek, jo. Kyselé železátko s kyselým práškem, brácho. Proč je to debilní? Tady byl prostě taková ta mezera, aby si to rozbalil. A prostě dali tam lizátko takhle, víš co? Tady by mělo být jakože ta tyčka, rozumíš mi, jo? Močíme, udělal jsem jako debilní díru trochu, ne? Vadí. Do každé díry se musíte prostě jako prospat. Dneska to je moc joku a je tady David. Ale David tomu nerozumí, takže je to v pořádku. Jo jo. Tak namáčíte takhle nahoru dolů, jo, jedete. What the heck? Tak asi musíte lísnout, aby to bylo lepkavý, jo. Kdo maže, ten jede.
No, najednou to jde. Tak jo, a teď ochutnáme, jak chutná tohle kyselé lizátko z prášky. Jako co si budem, tahle značka fakt dělá kyselé věci, jako. Já si myslím, že ten prášek je ten rozdrcený bonbon, co jsme měli zdavit. A je to celkem dobrý. To lizátko je prostě sladký a ten prášek je mega kyselý a dohromady to dává prostě. Tak jo, tak s Davidem jo si dáme poslední věc, jo, což je kyselá žvejkačka, jo. Každý jsme našli jednu žvejkačku, která je extrémně kyselá, že já mám třeba destroyer, jakože zničitel, že mě zničí do sračí. Boom. Vampire, jakože bombový upír. A krása, co, vypadá to jak nějaký mozek. Možná koule. Dva, jedna. To je kyselý, já to znám, ale tomu je takový jako nic moc, je to jenom trošičku kyselý. O, já jsem tak do toho kousl a vystřiklo toho nějaká tekutina, která je celkem kyselá, až modrou pusu. Z Davida se stal avatar, proměňuje se, nemělo to být upír, není to prošlý. Tak jo lidi, a tu máme poslední challenge dnešního videjka. Tady máme tu nejkyselější, co jsme dneska měli, ty bonbonky, ty šílené bonbony, jo Davide. A uvidíme, kdo nás vydrží prostě netvářit, jo, neukázat face, že to kyselý, trálně. Ty to prohráš. Já jsem už jednou prohrál, nemám co ztratit. Jo, já to mám červené, David zelené, jo, tak jdeme na to, David. Čuk. Dva. Jedna. Tak. Wait a minute. Já prdel, on prohrál a ani mi to neřekl, však jsem měl poker face. David už prohrál, to je cheater. Shit, já jsem to prohrál. Tak, já se budu trest. Jaký trest? Jo. To nech bej. To... Co když mi dáš 10 000 jako fyzi? Dám 10 000 ty. Jo, tak co třeba... Jsi právě podváděl. Stáhni Matchmaster a zahraj si s námi ve večerce.